přejdeme na to, co nám telefon umožní. Tak v první řadě si prohlídneme internetový prohlížeč. Musíme asi stránku, kterou znají všichni, takže třeba seznam.cz. Tak, jak je na tom s Flashem, tak je na tom úplně stejně jako většina telefonů, co jsem zkoušel. Snad kromě Maema a Windows Mobile, takže přehrajete na ničem. To znamená, je tam průzitelná verze. Android samozřejmě. To znamená klasický operační systém. Co je zde příjemné, tak je, jakmile se okno načte, tak se okno samo zvětší na celou stránku, aby se o nic nemusíte starat. Další příjemnou věcí, tak zde už je kinetické scrollování, takže stačí stránkou hnout a ona sama objede. Takže podle rychlosti tahu prstem jdu stránkou. Pokud vám přijde něco velice malé, že to nemůžete přečíst, stačí displej pouze dvakrát poklepat a celá stránka se vám zvětší. Když už jste se ptali na ty flashe, tak můžete normálně v telefonu prohlížet YouTube videa, které bez problému telefon předává. To zvětšení je tam vstup. A jak se vracím zpátky, tak to je docela... Tak, zase dvakrát kliknu. A jinak pokud kliknete vpravo na tu šipečku, tady máte zoom. A tím se můžete... Na klávesnici nemá to jako zkratky. Zkratky tady jsou. No, to bude docela hodně. Už podržíte dýlu, teď přesně dá. Tam je dole, ne? Ne, to je ta šitečka. Jo? Tak. Pokud se ptal na stream 22 podobně, tak nepřehrajete to na žádném klasickém telefonu. A to je z toho důvodu, že momentálně neexistuje jednotný formát pro přehrávání videa pro vývojáře webu. A díky tomu není žádná uzavřená dohoda, jaký kodek by měl používat. Takže jediný, kde přehrajete stream.cz a tohle videa, tak je Maemo, Windows Mobile a Hero, respektive Android. Tak. Já jsem zde mluvil o widgetech, takže přímo odsaď můžu skočit rovnou na Facebook widget, kde mi telefon ukáže nejnovější zdrav. Se vždycky děsím, když ukazuju svůj soukromý profil, co tam vždycky vyskočí. Takže můžete velice jednoduše, i zde je kinetické scrollování s hodími kabel. Takže můžete velice jednoduše rozkliknout příspěvky, co tam je, a dále samozřejmě přispívat. Stejně tak můžete upravovat svůj vlastní profil, vpravo svítí vaše ikonka, můžete přes Friends vidět třeba statuty vašich kamarádů a mnoho dalšího. Pokud chcete vidět dlouhodobou přepověď počasí, kliknete si na QWeather, který je předinstalován a je zdarma. Vidíte, že zítra nás čeká počasí. Víkendu se nám opadí. No a příští týden se radši ani neměl zrazovat, protože teď se vám třeba se zkazil náladu. Tak. Jdu dál. Ještě mi napadá jedna věc. Slíbil jsem, že vám ukážu ty RSS funkce. Takže půjdu třeba na novinky.cz. Máš na mobilu verzi, nemá i ty zdroje? Na mobilu ne, ne. Musím se počítat na verzi a tam potom se můžete objednat. Takže tady vidíte, že už vám svítí objednat zdroje. Já na ně kliknu. Nechám, že chci ze seznam.cz. A v tuhle chvíli se mi načte webový zdroj seznam.cz. A ho můžu ještě aktualizovat. Můžete si nastavit i automatickou aktualizaci, třeba po půl hodině, 15 minutách, pošetří si na vás. Tak, momentálně tady už mám 10 novinek, když si je rozkliknete, tak RSSky jsou čistě textový, takže vidíte krátké zprávy. A já si ho můžu momentálně přepnout na bloku. Můžu dát opět volby, upravit obsah. Vyhodím třeba kalendář. Znova kliknu, že chci přidat obsah. A v tuhle chvíli, když uvidíte seznam.cz, na něj kliknete.
máte hotovo a vidíte, co je posledního nového na internetu, na seznamu. Takže velice jednoduše můžete přidat až 5 RSS-kových kanálů na bloku. Tak. Budu tam, ty kanály jsou v jednom okýnku, nebo myslíte pět? Pět různých okýnek s různými kanály. A zruží to nejde? Zruží to nejde, že byste viděl ve dvou okýnkách. V jednom okýnku všechny, co si dovolím. Když jste neviděl, protože tam nemáte tolik řádek. Když se podíváte... Ono to nevrhuje, nebo nepřipíná se? Bude to domovat, ale není ta frekvence, no respektive neviděl jsem zatím widget, který by měl pod sebe soužitých mít. Ale jelikož ty widgety je možný přeprogramovat, pevně věřím, že třeba něco podobného se časem objeví. Momentálně jsem viděl widget, protože pro lidi, co hodně pracují, tak chtějí větší výpis kalendáře, takže jsem viděl widget, který skloubí dva widgety dohromady a ukazuje delší výpis kalendáře. Takže třeba to je taková zajímavost. Tak, já půjdu dál. Telefon nabízí neuvěřitelnou paměť, a to je 32 GB. Která se dá rozšířit o další 16 GB paměťovou kartou. To je dohromady 48 GB, což je víc, než měl můj starý počítač. Což je neuvěřitelný. A abyste to naplnili, tak určitě můžete... Nokia 32 GB kartu nemá, když nemůžeme mít za ní kartu. Tak. Aby se tohle naplnili, tak určitě co můžete využít, tak je ze zadní strany 5 MB foťáček, který je s optikou Carl Zeiss a dokáže dělat velice hezké fotky, je doplněn i dvouma LED diodama pro focení v shareu, ale co je důležité, tak dokáže natáčet krásná širokouhlá videa. Všechny fotky, videa a další videa, které si do telefonu stáhnete, tak právě můžete ukládat spolu s hudbou na integrovanou paměť. No a jedna z aplikací, kterou si stáhnete právě třeba z Ovistoru, tak je Photobrowser, který vám velice jednoduše dokáže prezentovat vaše fotografie a ty fotografie uvidíte jednoduchým posunem prstu úplně všechny. Takže můžete v nich jednoduše procházet, vybírat. No a pokud se vám nějaká fotografie líbí, tak na ní kliknete ještě jednou. A ve chvíli, kdy na ní chviličku podržíte prst, tak uvidíte ruku a můžete jednoduše si zazoomovat. Jednoduchým kliknutím opět se vracíte zpátky a můžete si vybrat zase jinou fotografii. Pokud na ní podržíte prst chvilku déle, můžete s fotografií pracovat, tak už ji odeslat, zobrazit si její detaily, ale nebo také aplikaci ukončit. Co se týče videí, tak jsem říkal, že telefon natáčí velice dobře videa. A jak dobře natočí telefon dneska video a že to i video se nechá promítnout třeba přes projektor nebo na televizi, tak vám ukážu na jednou z videů s dovolením. Takže takovýmto způsobem si potom můžete kdykoliv na dovolený natočit vzpomínky, videa, opravdu nádherný kvalitě. No a co je výhodou, tak telefon má televizní výstup a díky tomuto výstupu záde to přijedete k babičce, moje babička má starou televizi, žádný počítač, žádný DVDčko, žádný video, prostě nic. Takže kdykoliv k babičce jedu, vemu pouze tady ten kabel, připojím se k její televizi, veškeré fotografie, videa, prostě všechno jí můžu ukázat. Co je příjemný, tak ty videa můžete si stáhnout i celé filmy. Víte, že tam mám i na stojáka z YouTube stažené a další věci, které opravdu najdete. Přímo přes PCSU, jakýkoliv film vemete, najdete si na PCSU a PCSU vám ho sám uloží do telefonu v ideální kvalitě. Takže taky dotaz, titulky DivX. Titulky DivX, jako takový DivX je možný si dohrát jako další sekundek třetí strany. A takové se musí konvertovat nebo nevydat?
ty filmy potom můžete dát na kvalitě, pokud na to máte správný přehrávač. Takže potom opravdu přehráváte velký film. Potom přehráváč telefonu? Přehrávač telefonu ve 4 a 3 dětečka. Já se přiznám, že pro mě je mnohem pohodlnější si to zkonvertovat, protože si velice jednoduše jenom přetáhnu o telefonu, možná ve 4, jak já potřebuji.